vlastní skladbu, ne? Ty mi necháš novou nebo stoupit kudy? Já už jim to vykoudu. Ty super, ty vole. Jsi měl říct už včera. Co ty děláš? Já nevím. Chceš nechávat vždycky kucit drce, mě někdo nechal. Ne, prostě jdem. Víš, nevíš, nevíš. Na konec. Ty vole, už máš první nebo už první? Druhý. Ty je čávore, už tam pět taky vidí. Já mám co nám ty vole, kolik? Ty ví. Pět. Tak my až půjdeme do toho lesa, tam jak se stalo tam to, víš ne, jak se tam dostali, to bylo správně. Jo. A teď se představ, že tam umřeli jakoby partner, jako holka, jakože páry, víš co, jako dva kluci a dvě holky. A ty co jdeš, co jsi, se požereš úplně morální rodině tam. Nevím. A to se fakt ale stalo, jako jak ukazovali v těch anglických zprávách, ne, že... A kde to bylo přesně, v jakém městě, než? No v Middlesbrough. Middlesbrough někde tam v lese, jak se to jmenuje, ten les? Ne les. Jak je ten most, za tím červeným mostem. Něco takové tam ukazovalo. Tam to je dálniční most, myslím, že jo? Ne, my jste dálniční most. Jo, to je dálniční most, to je velký, to je dálniční most. Přes tu řeku, ne, no. Riverside. No a to je přes tu řeku. No a tam... A teď si představ, že jsem do lesa a zabil nás taky taky. Co by si dělal, bo já nevím, kdyby nás tam někdo hodil. Nevím. Co se to jebal? Co jsi se směl, co jsi usal, ne? Teď tam jdeme před, protože to je kousek od toho. A teď přijde, já nevím, třeba ten frajer, co... Já nevím, co byl... Oni říkali, že to byl nějaký, já nevím, asi člověk nebo já nevím, nějaký... Bezdomovec je tam možná zabil, já nevím. Na co děláš, když tě bude ti zabít, nebo já nevím, co děláš? Nevím, tak třeba uteču, nebo budu se snažit aspoň utíct, a když ne, tak ho něčím majdu po hlavě. Ale more, no ale když ty teď říkáš, jakože jo, že ho páštíš, a když ti říkám, já mluvím kvůli tomu, že ty vychle vypiješ pivo, ty budeš mít, já nevím, 10 piv sám, ty budeš to možná ne. Tak no, je jasný, tak já nevím potom, co udělám, když budu vožhala jak motika. Dík, Pavel. To, že třeba dá, nevím, taky 4, 5, 5, 5, ještě do toho hulí. No, co ty uděláš? Tak já ho pojebu normálně, víš co? Tak já nevěděl, že tam budou. Tak já nevěděl, že tam budou, ne? Super, dobrá. Ty vole, kam mi pošleš krás tam do? Ty vole.